Yes, this is the first time when I race as a driver in Hungary. Yeah, we try race this year all championship, and I would like to go twice or the three times in Hungary this year. Přijeli v podstatě na první velký závod, který spolu zkoušíme. Oba dva se učíme v podstatě, jak závodit, jak si to autě rozumět. A tomu je v podstatě přizpůsobeno všechno. Tak není to špatné. Pořádné závody a technika jiný, dostáváme co zabrat, ale dobrý. Zatím dobrý, všechno funguje tak, jak má, moc se nestracíme. Takže myslím si, že když to tak půjde i nadále, tak to bude fajn. Povedený výkon. Český mistrák a doladit chybičky, které ještě jsou. Tak pro nás to byl velký zážitek, dovezli jsme pohár s Honzou, první zahraniční start, jako velké zkušenosti, velká spokojenost, pěkný víkend. Jsem rád, že jsem se tak moc nestrácel, jak jsem si myslel, učili jsme se a časy byly dobré, takže já na nadmíru spokojený, opravdu. Tak je tady zážitek sám o sobě. 45 km v podstatě, když se střídají různé povrchy, kdy chvilku se jede na vytočenou pětku a chvilku se jede v těžkých, pomalých pasážích, kde jsou stromy, větve a tak. Beru to jako velkou zkušenost, jako velký zážitek. Čau, všem.